Minecraft 1.20 se už blíží a podle mnoha lidí to bude jeden z největších updateů, jaké jsme kdy viděli. Jak bude ale vlastně Minecraft 1.20 vypadat? No, přestože by vám to hodně youtuberů rádo tvrdilo, pravděpodobně ne takhle. Víc pravděpodobné bude, že dostaneme pár funkcí, které měly vyjít v minulosti. Například archeologie, která měla vyjít v 1.17. Taky bude další biome vote, ve kterém budete mít šanci si vybrat, který biom dostane totální makeover. Co si myslím já? Podle mě dostaneme pouštní update, ve kterém budou nová zvířata a struktury, které můžeme objevit. Každopádně tohle všechno se dozvíme 15. října na Minecraft Live. Co si myslíte vy? Zanechte koment.